Ahoj, tady je Brundajs, takže Xerotáta a dneska my jsme se jukli, jak to vypadá se Sheridanem po peči 7.5, když už je bez raketek, už mám na tom Sheridanovi nový kamo, krásný, který jsme dostali a jak jste si asi stihli všimnout, tak aktuálně po těch mapách se pohybuje spoustu zbytečných Sheridanů, zbytečných T-92 na tom devátém týru, to je ještě horší. Ti bloudí tak jako po té mapě, jak takový podivný zombíci a neví, kam se vrtnout. Ale čeho jsem si rozhodně všimnul, tak téměř rezignovali na svoji roli lightů, spotterů, a je naprosto evidentní, že řada hráčů s tím tankem má problémy. Já s tím tankem úplně problémy nemám. Ne, že bych neměl obecně problémy s tankama, to mám. Nejsem žádný extra hráč, ani žádný střelec, ale Sheridana v zásadě asi hraju docela dobře. Ne dobře, rád takhle. A tady jedna hra se mi docela dobře povedla. V žádném případě si netroufám říct, že bych ten tank hrál nějak dobře. Málo který tank skutečně hraju nějak dobře. Tak, pojďme se na to podívat. Je to mapa Middleburg, takže pro Sheridana aspoň na ten začátek neúplně špatný. My jsme jeden light, jedno metko, naproti máme jedno metko. A já jsem si říkal, dobře, jsem light, tak se podíváme se na to. Můžeme, říkal jsem si, spotnem si tam něco vepředu. Já jsem rozhodně nechtěl jít z kopce dolů. A chtěl jsem zůstat nahoře, takže já jsem se vydal rovnou dopředu, moc se s tím nemažu. Co jsem chtěl spotnout tady, jestli tam něco nenajíždí nahoru, nic jsem ale nenaspotil. To metko za mnou, vidíte, stojí, zkrátka nic nedělá, má strach se někam pustit a tři tanky jedou za náma. Ta jedna hevina, ta se nějak tady plouží na kraji města, na té louce a juk, spotneme hned dva tanky kryla a objekta. A teď jsem si říkal, no to jsem na to teda zvědavej, jestli tady budou jiní. A říkal jsem si, asi ne, asi jsou to jenom dva. A teďko jak jeli ještě dozadu, tak jsem říkal, jedem. No dobře, jsou to jenom tři, tak to už je trošku jiný. Už se objevily ty tanky dole, začalo se kepovat. Takže já jsem si myslel, že tady jsou jenom zkrátka tři tanky, nikdo jiný, že tady nebude. A udělal jsem si hned nástřel. Co tomu Sheridanovi zůstalo? Tak jsou zkrátka ty jeho bomby a on, když je zkrátka skovaný, je to strašně nepříjemný tank na to, že on dává bomby a zase se sková. Špatně se s ním traduje na dálku, protože málo který tank dává za víc a je otázka, jestli pro některé hráče ten tank vlastně nebyl buffnutý. Protože řada hráčů moc rakety nepoužívala, to za prvé, za druhý. Ty rakety musíte umět ovládat, lítají přeci jenom pomalejš, na větší, nebo na tu dálku je musíte nějakým způsobem řídit. Tadyhle jsem se snažil, ne, málo místa, trošku jsem měl strach, ale nakonec jsem ho vypnul. A vidíte, já mám zkrátka už 1686, skoro 1700. A říkal jsem si, šup na toho, tam se mlátí ty velký tanky, tam já moc nepomůžu. Stejně se musím toho dřeva zbavit, takže tady jsem mu dal bombu. Tak, ten tadyhle bohužel asi umře teďko, pokud si pamatuju, ještě jsem se snažil do něj drcnout, že bych ho nějak vykolejil z té jeho z toho vyměřování, ten se netrefil, ten byl úplně marnej. Ale tak jsem si ho dorazil. Vedeme 3-2, jenže ta T-57, no, tank bez kama, co s tím, že jo. AMX naše je tam téměř mrtvý. Tamhle vzadu se teprve plouží ta poslední hevina někde nahoru a jak pancer, v kterým seděl zkušený hráč, tak ten je mrtvý. Takže já mám před sebou 4 tanky a teď jsem se díval na tu mapu. 3 heviny jsou vzadu a jenom to TDčko je tady za rohem samo, tak jsem si říkal, jedem, panzaj, mrtvý.
Jo, takže já mám 3 kily. A tady ta je 7, že jo, ta chcípla, právě chcípla. Teď jsem si říkal, mám tam aspoň jednu si dát. Ne, ne, ne. Jsem si říkal, kamaráde, ty mi budeš dělat návnadu a kašlu na tebe. Oni se s ní chvíli budou střílet. Jel jsem si sem radši ještě za ten kopeček, protože jsem chtěl být krytej. Tuhle ta rána, která mi tady, hle, tady jsem chtěl ječiš na tu E5, pak jsem jí dal do té T57 a zatraceně dobře se mi to šiklo, protože já mám teď aktuálně 2 tanky jenom na ránu. Kdybych to dal do té E5, možná bych ji zabil, možná ne, podle rolu, ale teď mám, jo, tadyhle E5 flak, to jsem já střelec, když můžu cinknout, cinknu. Jo, teď jsem se rozjel dolů, teď to vypadá jako že chci do města, pak jsem si jako, aha, na to prdím. Maus, ten než se někam dostane, to bude trvat. Zabil jsem si E5, maus ten než něco přejede. A říkal jsem si, ho, tady budu jezdit, maus mě určitě nedožene a tadyhle možná narazím na tu T57, takže jo. Tak, teď jsem se zbavil druhýho a už je to jenom jeden na jedno. Jo, takže docela zajímavá situace a já jsem na ránu, jo, to je úplně jasné. Ale říkal jsem si, dokud budeš chlapče na kopečku, jo, a tadyhle si říkám, nevím jestli tuhle to bych všechno dokázal dělat s těma raketkama, protože ty hýty zkráka střílí rovnou, jo. Zůstalo tomu pené, on nesklopí, tady jsem měl jenom strach, že ta jeho váha, že se rozjede. Zase třeba, já jsem takový špatný střelec. Ale jak bych nebyl špatný střelec, tak nemáte videa, protože by to byla děsná nuda. Teď jsem si říkal, tak dobře, ujedu, odspotnu se a zkrátka si ho nějak v obědu a dám mu 2 rány. Nebo 3, nakolik on má přes špatný 1187, jo. Jo, takže 2-3 rány. Podle toho, jak to vyjde. Teď jsem si jako říkal, tady se jako podívám. A on je za kamen, tak jsem si říkal, to nemá smysl se tady s ním přestřelovat. A ještě zase je to, on už ten čas se krátí, já už jsem jako ztratil pár bitev úplně zbytečně. Tak jsem si říkal, jedem, rozjedem se, tady mu naznačím. Vidíte, začal se točit, správně jsem to udělal. A on byl dost špatný, jo, takže tady se takhle natočil. A on ještě moulá, sice dobře se přimáčkl na kamen, to je jasný, ale furt se točil jakoby za mnou, že on mi vždycky nastavil nějakou stěnu toho odlitku. Jo, a tady už to jako v podstatě bylo jasný, tady už nebylo o čem, tady jsem si to jednou takhle vyběl. Jo, a vlastně bylo to, ale jsem si počkal. Takže, když to shrnu, takže já mám hezkou bitvu, zkrátka bitvička pěkná. 6230 bez raketek, jo, když se podívám tady na ty medaile, tak zkrátka válečník, velká ráže, půlovka, kolobanka, jo, tady trošku ty dva tanky nastříleli. Ten kluk byl dobrý, no, jenže měl smůlu, že mu tam nikdo moc nepomohl. Tady to AMX bylo špatný, naše četa 43%, 7000 bitev, metko 39%, sotva vylezl z bot matchmakingu, jo, to je naprostý peklo. To, co se teďko děje zase, jo, jak jsem říkal, má teďko smysl začít zase hrát až koncem ledna. Jo, ta jejich četa, ale pozor, jo, když se to tak potom vezme, dá se zkrátka vyhrát bitva i proti dobrý četě, pokud ty tanky dělají to, co mají dělat. Minimálně se ukazuje, že ten Sheridan, pokud je zkrátka plní tu svoji roli, že něco naspotí, podívám se, já jsem naspotil jenom na začátku ty dva tanky, ale pokud něco naspotí a mají trošku ten prostor se vždycky skovat, tak je to zkrátka výborný support tank, který dává bomby a může rozhodovat i mini bitvy, mini souboje mezi dvěma tanky, protože když dva proti sobě jakoby jdou, střílí po sobě a vy tam někde pomáháte, no tak zkrátka, když každých 12-15 vteřin dáte bombu za 500, za 600, tak to zkrátka pomůže.
A ve finále samozřejmě tím, že jste light, tak máte rychlost. Já bych samozřejmě na toho mouse mohl používat i vzdálenost a dohled. Jo, ale on byl někde nahoře, tam zkrátka, tam bylo lepší si myslím, že se k němu takhle přitulit a hezky zblízka si ho vokovat. Jo, takže za mě pěkná bitva. Myslím si, že Sheridan možná není nejlepší light na 10. týru, ale stále si myslím, že v tom prostředí, v jakém hrajem, takže ještě stále může být hodně protivný a užitečný tank. Takže tímto vám popřeju hezký Vánoce, hlavně klidní nervy, protože kdo to má přežít, to je velmi těžký, a zase někdy na viděnou a naslyšenou.